Kluci versus holky. Jaj. Tak nechceš? Tak s vámi, jdeme na to, kámo. Čau. Čau. Ty vole, kámo, hromádka na holkách jsou jak sexy, actually. Actually. Otázka zní, když si hledáš partnera, hledáš si spíš jako mladšího nebo staršího? Staršího. Já. Yeah. Dobře. Ale je to jedno. Dobře. Záleží to jako na tom člověku, na osobnosti. Ale spíš starší. Jo, spíš jo. A druhá otázka zní, jak reaguješ na to, když třeba za tebou kluk přijde na ulici? Dobrý. A osloví. Holky to žerou. Tak je to jedno, jako... Je to jedno! Je to nějaký hodný člověk, jako nějaký normální, není devent, není debil, tak v pohodě. A takže třeba dal bys mu svůj Instagram, nebo tak? Asi jo. No já... Když už jsem si vybíral partnerku, tak ne podle věku, ale momentálně jsem z o půl roku starší, takže asi starší. Není 13. No. A druhá otázka. Tady ty holce je minimálně 18, minimálně. Momentálně jsem z o půl roku starší. Proč jsou takový k***y, proč si dopíčeš a takhle, no, tahle kluza v duplexu, co? Profíkle jsem oboru, 15 max, takhle nevypadají holky v 8. třídě, vy jste se úplně, zkontrolujte si prdel, kámo, co tam máte do p***i? Chápeš, že, nebo možná jo, kámo, ale já, když jsem byl 10 let dozadu, popiskuje Instagram její, no way, není. Není debil, tak v pohodě. A takže třeba dal bys mu svůj Instagram, nebo? 8. třída není 15 let, kámo. Já nevím, mě bylo kámo 15, když mi tam bylo 8. třídě. A je to tady zase četá opacováné oběku. Jo, protože prostě vypíšete totální sračky, abych hromadě do plagáta na tu vaše huby. Protože já vím, že to píšete na skla, aby se mi nasrali prostě, ale mi to prostě, to není ani vštipný, kámo prostě, protože tak, takhle nevypadají prostě 13 letý holky, aby ty si myslíš, že tak vypadají 13 letý holky prostě, ale nevypadají. To tak? Ty je třeba, ok, dejme tomu, že jí je 17, při nejhorším, jakože, a to by musela být už hodně mladá. Asi jo. No já... Ty už za starý chrenc a nevyznáš? Když už jsem si vybíral partnerku, tak ne podle věku, ale momentálně... Když kolik je to moje klukovi třeba? 12? 20? Tak... Co? Takže... No nic! Nemyslíte, týhle hoce je 15 a tvoje klukovi je 20. No a... Jsem z o půl roku starší. Ten nemá make-up, ty degeš. Takže... Asi starší, no. A druhá otázka. Kdyby jsi šel po ulici a viděl jsi nějakou hezkou holku, oslovil bys jí? Ne. Momentálně jsem ve vztahu, takže asi ne, ale i z předešlé zkušenosti spíše ne, spíše bych se styděl asi. A stalo se ti někdy, že třeba holka oslovila? Stalo se. A jak jsi reagoval, nebo... Co mám dělat, když mě Borka nechce, ale já jí chci? GG, to je zprávu. Tak... Nevím, no, tak když se to stalo, tak jsem byl ve vztahu, takže jsem spíš jenom jako poděkoval za zájem, ale šel jsem potom dál, takže nic moc se nestalo. No, tak ty jsi asi starší. Okay, třeba tady těm holkám je 13, nebo 15, ale ne tam týče. Tohle, to, takhle je 13 ty holky. Jo. Jako spíš starší. A mladšího ne, nebo... No jako ne, protože mladší kluci jsou takový nevyspělí a je to takový... Jo, je to nevyspělá, more. Já nevím, spíš jako vzhled a jako jak se chová, jako... Mladší to asi jedno celkem. A druhá otázka, jak reagujete na to, když za váma třeba kluk na ulici přijde a osloví vás? Ale věřím tomu, že budou hezky, až budou dospělí. Tak já si myslím, že to je prank, jako většinou se jako koukám, jestli se jako nesměje nějakýho kamaráda nebo něco takového. Prank? Jako to taky, ale normálně se s ním bavím, nebo tak, je to v pohodě. A dal byste mu třeba jeho Instagram, kdyby to myslel vážně? Jeho? Jo, to je. Svůj pan. Jo, dal bych. Jo, taky. Jsi mladšího? Jo. Mladšího? Jo, nejlíp jste je starýho, no. A druhá otázka, jak reagujete na to, když třeba za váma klub přijde a osloví vás na ulici? No. Asi záleží, jaký je to kluk, jako když je to někdo normální, tak asi jako v pohodě, jsem ráda, ale zároveň třeba bych nedala jako kontakt jen tak někomu. No já teďka, když jsem zadaná, tak moc jako neodpovídám, no, nebo jenom jako projdu a jako nic moc. No. Jakdy, ale spíš mladší. A druhá otázka zní, když jsi šel někde po ulici a viděl nějakou hezkou holku, jestli bys za ní došel a oslovil jí. Prostě bys řekl, do toho disrespektu. Taky podle situace záleží hodně, ale asi jo, protože já jsem takový extrovert, mi to nevadí.
A stalo se tě někdy, že třeba z toho holka přišla a oslovila tě? Stalo. Většinou to byla nějaká Romka, ale nevadí, no. Jak jsi to jako reagoval? Já jako, jak říkám, jsem extrovert, mi to nevadí, takže normálně jsem se s ním povídal a když jak jsem si dal nějaký Instagram nebo něco takového. Starší. A proč? Instinct. Asi většinou mladší. Instinct! Protože takový přirozenější mi to přijde, mít mladší partnerku. A druhá otázka zní, když jdete po ulici, vidíte jakou hezkou holku a došli byste za ní, oslovili byste jí? Ne, to asi ne. Taky ne, bojím se holek. A stalo se vám třeba někdy, že za váma holka přišla? Jo. Taky se mi to stalo, no. Že vám se to stalo reálně? Že vám přišla někdy nějaká holka? Že vám řekla, ty jsi hezký. Jo? Ne? Jo, ve Vovku za Taurenku. Odpověš taky na ty otázky. No, mi se to nikdy nestalo, kámo. Za mnou chodí holky jenom, když se ti dá fotku. A to si většinou se vydělá prdel, no. Za mnou se nikdy nepřišla holka sama od sebe. Jako já jsem chodil za hodně holkama, třeba za 10, ale jako nepřišli za mnou nikdy žádný holky. Jako sami od sebe, který by třeba řekli, ahoj, dáš mi Instagram, jsi krasoň. Kluci jo, no, kluci jo. Na Omegle, no, super. OK, takže otázka zní, jaký je tvůj názor na OnlyFans celkově? Paráda. No tak, takhle, já jsem si OnlyFans nikdy nekupoval, ale jasně, to, co tam jo. Například ty slečny dělají, tak je to jejich věc, ti lidi si to kupovat nemusí, že jo, takže asi na to jako nemám žádný jako negativní názor. Takže to bereš jako tak prostě neutrálně, dá se říct. Jo, tak není to nic nezákonného, za mě jako v pohodě asi. Že bys tam našel třeba jako něco pozitivního na tom, jakoby, že třeba si tak vydělávají peníze, nebo? Tak asi možná lepší než na ulici, ale to je jako... No, zase tak pozitivní věci tam nevidím. V životě bych ho nepoužil. A třeba myslíš si, nebo jako dá se na tom najít něco pozitivního? Nebo vůbec? Asi některý lidi v tom najdou práci? Tak OnlyFans, já si myslím, že to je jako každýho věc, ale ne, přijde mi, že kolem to zbytečně. Wow! Jako prostě, že se ta už zbytečně moc řeší. Prostě, když někdo chce dělat, tak ať si to dělá, ty holky z toho mají prostě lehký peníze, ale... Přesně. A když mají někoho, kdo si to kupuje, tak proč by to nedělali, že jo? Takže kdyby se tě zeptal, jako jestli na tom najdeš něco pozitivního, tak je to vlastně to, že teda si tím někdo vydělává. Jo. A když jako máte lidi, kdo mu za to platí, tak proč by to nedělal? Okay. A ty jako jaký můj názor na OnlyFans? Já nevím. Mně to je úplně taky jedno, hele, a co dělají, co chtějí, holky. Jestli by moje holka mohla mít ovko, to záleží, kolik by vydělávala. Kdyby vydělávala aspoň 100 000 euro z toho měsíčně, tak jo, jinak ne. A třeba o těch klucích, jakože, co si to předplácí, když mají aj třeba jako holku, tak... To je férová nabídka, ne? Bych řekl, že to je jejich věc prostě a nikdo jim do toho nemá co říkat, bych řekl. Tak já to úplně nepodporuju, protože holka by měla mít pod sebe záchovy a neměla by ukazovat své tělo na veřejnosti před někým cizím. A třeba našla bys jakoby na tom něco pozitivního třeba, nebo fakt je to? Já v tom pozitivní věci nevidím, jako jsou v tom dobrý peníze, ale nepodporuju to, takže asi ne. Mně to upřímně úplně jako nevadí. Mně nepřijde, že by ty holky nějak jako ztrácely i kluci. Před Valerie není jediná holka, co vydává 100 000 euro měsíčně, chápeš, ovka. Víte, že kolika holka má takhle z ovka, scény jsem kamarád. Reálně League of Legends hráči a modelky jsou hodně propojený, takže fakt hodně. A Morant koupila Dota Team, fakt, a to je pěkná baba, je no. Mně se na holkách hodně líbí, když má takhle kámo vlňatý vlasy. Jestli to dělají, jakože by nějak ztráceli jako hodnotu na tom, jaký jsou jako lidi. A je to spíš jako asi každýho věc, jako jestli to dělají nebo ne. Jasný. Takže, jasný. Takže tak no. A třeba jakoby, když tak vezme, tak jestli... Moje spolužačka má OF a sleduje její třídní učitel názor. Co bys na tom našla, kdyby něco pozitivního? Nějaký třeba jako možná přínos aj? Jako přímo pozitivního úplně... Nevím, no. Nenapadá ti nic prostě. Úplně jako přímo takhle asi ne, no. Nepřijde mi jako, že by to bylo přímo jako pozitivní. Jako je to, říkám, je to každýho věc. Takže to, ale že bych na tom viděla nějaký pozitiva, úplně to se říct nedá, no. A jak, když se tě zeptám ještě takhle, jak bys třeba viděla, když třeba mají kluci holku, ale zároveň třeba si předplácí nějaké, jakože, jak kdyby zajímí zády. Tak to je hrot. Já bych z toho nadšená nebyla. Na druhou stranu je to jak, jako koukat na porno.
si myslím, takže mě to nepřijde jako, jako je to jiný, zase člověk za to platí. Asi jako kdyby to dělal můj přítel, mi to vadí, no. Takže, no, já jsem OnlyFans teda slyšela. Ne, jenom slyšela, ale nejsem odběratelem. A, to jsem nečekal. A co dodavatelem? No, můj názor je takový, že samozřejmě, ať si každý dělá, co chce, ale já osobně bych do toho asi úplně nešla, protože nedávno jsem se koukala na nějaké video, kde právě holčina mluvila o tom, jaký potom bylo těžký se vrátit jako do reality a odprostit se od toho finančního příjmu, protože z toho měla jako dobrý peníze, ale potom už bylo těžší se vrátit jako do reality a začlenit se mezi ostatní lidi, takže si myslím, že asi je lepší nezačínat. To je pravda. To jde, ale samozřejmě člověk se občas dostane do takových životních situací, potřebuji, že prostě nejde jinak. Jasné, jasné. OK, a když se takhle zeptám, jestli bys třeba našla na tom něco pozitivního? Střih. Ten příjem je určitě fajn, ale má prostě jsou tam ty jiný hlediska, který úplně nejde opomenout, že... Opomenout! Jo, máš peníze, ale co ti to přinese? Jakože pověst a tak dále. Ale když je ti to jedno, tak proč ne, že? Já vidím pozitivní, že budou točky. To si piš, kamaráde! Už to zapínám, už to nastavuju. Jde se točit! Moje oblíbená část dne.